to seklo. Ne. Tak čau, to je tady Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu naší Let's Build série a tohle je druhý díl části, kde stavíme tady větrný mlýn, jak se jistě tě pozdají podle toho, co máme za sebou a popravdě ten větrný mlýn jsme stavili už před delší dobou, či já se nepamatuju, jestli jsme tady tenkrát stavili tady to poličko na kameře nebo za kamerou, nepamatuješ si? Asi za kamerou. Tak jo, čau, ještě ukážu, jak to vypadá, není na to nic zvláštního a v dnešním díle to teda pravděpodobně asi tento díl, tento projekt větrnýho mlýnu doděláme, čili v popisku videa zřejmě budete mít save. Uvidíme, jak to stihneme, však to ještě uvěřením na konci videa, to už tak řeknu, jak to dopadne a každopádně se těšte, že se jí brzo přijde, že tam vlastně budete mít budete moc vlastně si stavit polesního, protože dům ve vzduchu tam budete mít rozpracovaný, vesničku tam budete mít rozpracovanou a ještě ten most, co jsme stavili včera. No. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli 20. září, teďka jsou 4 hodiny odpoledne a před chvilkou jsme točili ten parkour pro Filmrunnera a Minecraft Postarský Executive ustavil ty kretenský sloupy. A vidíte to poličko, nic zvláštního, to tady dělá tenkrát Zakary, že ten vodopád. Stejně jako tady ty dva vodopády. Myslím si, že to bude vypadat pěkně a vypadá to celkem pěkně, co myslíš? Když máš ten ozokrm, tak by to vyzeralo ještě krajšie. Ano, jak jsem si řekl. Tak jo, a dneska tady teda budeme dělat interiér. Tak jo, a... Zekir? Tak ty zkus ty urobiť schody, abo nějaký rebrikory, já tu urobím ten interiér a potom se těbe přidám. Dobře, my jsme si teďka dohodli, že tady v té úrovni bude takhle. Počkej, já to dělám z něčeho jiného, já to udělám část toho klasického dřeva. Nebo já udělám stejný design, jako máme dva, že smrkový a jaký, ne, tady smrkový. Je dark. A klasický, takže hop. Tak jako uděláme tady v té úrovni podlahu. A tady jako jak vidíte ty díry, tak budou okýnka. A to musím takhle malinko snížit, aby to mělo efekt. Takže já mám tady podlahu. Co myslíš, takhle ta podlaha vypadá to dobře? Počkej. Může být. Ok, tak já si... Čím tady ten kýskla? Dáme sem tenký sklo, ne? Nebudeme sem dávat bloky. No, tenké. Já nevím, jaký máme sklo dole, taky tenký, ne? No. Pěkný výhled v podstatě, ty na tu fontánu, je to v podstatě pěkně vidět. Tak jo, Julie, já nevím, co tady dáme nahoru. Budeme sem něco nahoru dávat. Asi ne. Můj tady je plucha 3x3, že jo? A já teďka zkusím nějak vymyslet tady cestu nahoru, což bude celkem problém, jakož tady se to ještě o jednou rozšiřuje. Takže nevím, jestli tady mám prostě teďka nějak spustit bloky, prostě jenom klasický žebřík, nebo jak to tady mám udělat. Taky. Jsi tam nějak guru? Dobře, že já nechci, aby tady prostě teďka třeba byl prostě uprostřed místnosti sloup, tady zrovna moc nechce. S konečnými tam nahoru asi moc nevíde. Co testuješ? Drevo. A k čemu se si rozhodl? Dark Oak. No. Já jsem v tom ozokraftě, no tak... A jo. Počkej, by jsem to vedl tady odsad, tady z toho stone bricku, aby to... teoreticky by to mělo jít, ale... Pravdě... Počka. Tady je to takový, a to je jako trošku divný. Já už jsem asi na to přišel, jak to udělám, já už jsem na to přišel, počkej. Jsou zase tady ty dva druhé dřeva. Aha, počkej, tak to není klasický dřevo, to je smrkový dřevo. Tady musíme replacenout ještě dřevo nahoře. Co? Nic, že to je spruce a dark oak. No, já jsem myslel, že to je ten oak a dark oak, dobré. To jsou vlastní. Teďka jich to udělal následovně. Jsem tam docela nějaká zkazil plány, jak jsi tam udělal tamto. Ty truhy a to. Ale to je jedno, asi nějak poradím. Budu muset. No. O ty koberce vyzerají úplně dobré. Jo. Budeš dělat koberce, jo? No, já jsem to dělal kostou. Je tak. Ale to dám koberce, tak to. Taky hnědy. Dobré, dobré. A tak. Počká, že to bylo plánovaný sem. Teďka, když bychom to udělal, to se tady docela pak skladil plánovaný tady tím. Nie, gówno. Ja są łasy.
Když to tady, takhle uděláme žebřík sem. Teďka musím vymyslet, jak to tady bude směrem dolů. Tam by teoreticky mohlo jít schodiště, ale já přemýšlím odkud ho navíc. Proč tady vůbec tady ta přepážka? Tak. Takový koberček máme. Tak a teď robíme na spadě. Jaký schody mám udělat? Jaký tady ty schody nahoru? To něco urob. Daj tam. Tak nevím. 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 Tak něco vymysluji. Ach jo, to se tady všechno na mě. Počkej, jak odkud bychom to mohli vystavit, jsou dveře. O. Tuto je. Tato očka, jak na tom je prostě. Hej, on že ty obrazy v tom zokrát, protože ty jsi neviděl asi. Ty jsou mi řekl pěkné. A viděl jsem nějaký. Nějaký jsem viděl. Co bych to vedl tady z ložnice nahoru. To je takový, no, no uvidíme. Počkej, jaký schody tam dáme teda? Co bych no. Zachoval design podle je střídal smrkový a dark oak. Já to. Můžeš. Já jen bych musel najít, jaké tady jsou. Tak ukáž. Tak tam to takhle nefunguje. Když to povedu tady odsad, tak to bude takhle, potom to bude. Takhle. Je. Takhle. To jsou boky. Je. Je. Ne. To zkusíš. Obraz. O, to bylo dobré, do prdele. To bylo prasa a zase nechám. Prasa. Hej, tož toto je, toto. Kde kam schodí? To tu buchně o hlavu, to posun ďalej. Ježišmarja, tak takhle. Uspokojený. To byly jenom pomocní bloky, to jsou. No, jsem za to. Jsem selektor. Teďka bych tady mohl udělat další mezi patro, počkej. Jsou dark oak tady. Malička takhle. Co je? Taky obrazy, tam taká ovca úplně, že zase taký face, že mě, já jsem to neurobila. Nevinný. Obrazy porod. No guvno ještě pět dole. Musíš tady být ty urobit ty obrazy? Ne, já to zkusím. A, piggy, to tam máš ty, na tom obraze. Takový ten žlutý, divný. Aha, já to mám, to, prasa. Tak, to je takhle, takhle. No, a odmusíme malinko improvizovat, protože... Dáme to ve stížených podmínkách. Proč tam dáváš kovat lidu? Lebo... Počkej, tady už se neprojde, že tady ne. Design ne. A teďka tady doplníme dárkou. Faka. Tak, toto. Zase, to dáme další kovadlinku. Dobré, tady to bude tak stačit. Jdeme doplňovat smrkový teďka dřevo. Tak. Ne, takhle, takhle. Já to je pěkný. Zvědavě, co na to potom diváci řekne. Až dostanu safe a bohu si to moc projít. Ale víš čo na litu? No. Toho tvýho nápadu, my to všechno na jednom světě. Hm. Obzvlášť tady na tom, protože myslím, že ten domeček napadl, že to byl fakt promakaný projekt. No. To je asi nejlepší, aj, si myslím. Do té doby určitě. Nevím, co tu je možno lepší. Možná ta fontána. No tak ale, to je, jsme kopírovali, víš, jako keby no. No dobře, tak. A i tak prostě. No tak není přímo skopírovaná, ale jsem ještě tak tři čtvrtě bloku tam je vlastně z něj nedej. No tak hej ho. Takhle, takhle výborně krásně to vyšlo. Wow, to je pádrsně, ale potřebuji točky. Kde jsou točky tady? Tak. Co tam děláš?
Točky. Jo. Takhle, dobré. Svítilo. Takhle, dobrý. Aspoň trošku světla. Jedna točka ještě sem, jedna točka sem. Vlastně ten... Ta RS lampa. Kaž, to tady to nepůjde teda bohužel, takže to bude teďka tady, tady. Tady. Tu, tu. Tak se prohodí takhle, to dám tu, hotovo. Jedna část schodu je hotová, ale tady to vždycky může být někde ten žebřík. Kam povedu žebřík? Sem? Ještě mi z toho brik. Tak ukáž ty schody. Turem. Žebřík. Líbí? No, může být. A jak může být? Ne, blbě. Takhle, takhle. Dobré, a máme přístup, jaký dáš nahoru. To má to kraftě, jsou některé briky jiné. Ten tu jako moz. Ono stone brick vyzerá, ale vůbec ne. Prostě ono na sebe také zelené. Ale je to stone brick. Jo. Tak potom chci vidět mosy. Ukaž. Stone, mosy a crack. Dobré. Takže normální, o mosy úplně taky. A ten crack. Jo, to bude velmi pěkný. Myslím, že ty skoro... Myslíš takové nahoru, jak jsem to udělal. Líbí? No, může být. Je, ona je noc, počkej, já dám den. Jedím úplně daleko, dám si velkou render distance, to bude vyhrát z dělky. Ten mlin. Já to taky, počkej, čekej, čekej, já to chci natočit, tak čekej. Dívej. Jdem tu, dám si 10. Já mám 8, ne? Takže já si zkusím dát třeba 12. To ti to jde na 60. No, to ten mlejn nevypadá. To ten vypadá kurně dobře, ten mlejn. Aha, je, že úplně lak, já jsem zase sekl tu. O, ty schody. Vidím to, stále ho vidím. Stále ho vidím. Pořád ho vidím. O, si už ho nevidím. Že... Kde jsi? Až za domem ve vzduchu, teď jsem pod ním. Tak pojď hore k tomu vzduchu. A prostě si zober, že jim tak vyjde z domu a rozvidíš ten mlýn. Jo no, pěkný. A ta fontána. Tak já se to pěkný. Vrátím zpátky a jdu tam ještě pokračovat nahoru. Hej, se tu nechal úplně všetko načítať. Tam se mi to ještě načítalo. A to pěkně vyzerá. Mač tak, 32 čánků. Tak to bychom dělali všechno, co tady máme. No, skoro. No dobře, tak to, tam ještě vzadu přece nic není. No a je to most, velký. Všechno se to jmenuje velký most. Takže počkej, že sem asi nic dávat nebudu úplně nahoru, ale sem by se ještě něco mohlo dát. Nevím co. A něco si dávat nebudu, ale tady potom ještě třeba ne. Řekneš na to dá hrát někomu 10 čanků. Teraz mám 20 FPS. No tak ty netočíš. Já mám 10 čanků. Tak řekni, já si myslím, že mám asi o toho. No. Začne nechám celé načítat pěkně. Myslím, hej, ty domy tu jako jsou vo vzduchu, bo ne. Ty vole, to je na strome domy. To je zhrad dobré. Jo. To je ten mlin. Ten mlin vypadá fakt dobře. A největší stavba je asi to tvoja. Na vešku asi jo. No. A tak kdy budeme stavit ty... Tak já si myslím... Rozhlednu nebo ten storm, až budeme stavit, tak si myslím, že to možná překoná. No. Je tu rozhlednu bych udělal, počkej, jaký je vešce tady to? Jaký je vešce ten kopec? Dejme tomu, že to budeme dělat tady na tom vrcholu. Tady to má 77. Což je, to si můžeme stavit ještě hodně vysoko. Co teďka děláš? Já? Pozerám. Tě to zra pěkně, teda jak tu dost toho vidím. Jo? Jedeme zase ku tomu domu. A prostě že... Pěkně to vypadá, co? Já si myslím, že jsem vybral dobrý místo pro ten main. Tak to si prostě ráno vyjdeš, tu se postavíš na schody a... Prostě vidíš fontánu, vidíš tu moju stěnu, co jsem tam minule robil, vidíš...
Vidíš další stěnu, vidíš sandstoneovou stěnu, vidíš na domeček na pláži. Vidíš na treehouse, vidíš do budoucí lesnice. No to nie. Tam ještě nic nie. Teďka mám render distance na 8 a furt ten main vidím. Sice to asi hodně těsný, protože za ním už dál nic nevidím, ale furt ho vidím takhle. Vidíš, aha tu. A už nezmizel teďka. Nevím, Řeky, podívej. Když jsem tady včera hrál, tak mě napadlo, že to tady tak prolítávám, že já jsem si tady na to vzpomínal, jaký to tady bylo. A podívej, jestli. No. Tady je to přišlo jako i prázdný, tak jsem se chtěl, že zeptat, jestli tady ještě tohle tak něco neuděláme tady v tom prostoru, mezi jezírkem a stromy. Je to popravdě přijde takový docela nevyužitý. A je přijde to škoda, že bychom to nevyužili takovýhle prostor. Já vím co, úplně. Co? Nebudu hovorit. Zať. Ne. Dneska ti to napíšem do Skypeu. OK. Už se těším. Co to zase bude? Zekir píše? Ryti. A jsme jako jestli jen tu hudbu teďka. No a dáme si to na 30, nebudeme troška říct přece. To je... Toto ještě nemáme. Jsem ti to napísal. Já to se tě ještě tak potom ještě potřebuji ohledně toho, na něco zeptat, ale to ještě tak až dotočíme, jo? Když to tam nechci říkat. A potom se tě ještě tak, i tak mi to připomeň, jo? Aha, tak už teda skončíme, ne? Tak má to 15 minut, mě se přijde takový... Tak a co chceš ještě robiť? Tak třeba zkusit to projít nad vzpomínat. Klidně, a můžeme to zahrnout do toho dílu, co ty na to. Tak pojď začát, je. Ne, tak počkej, ještě prosím tě zpátky o to se. Podívej. Ještě tu, tady je taky takový druhý nevyužitý prostor, co jsem si tak všimnul. Tak přemýšlím, co tady. Ještě. A to by jsou... Vy tady je to takový jakový, tady jsem tenkrát to dělal to, tu vodu, tady jsem to spojil ty vody, ale o to nejde. Já mě tady o ten prostor. Co jsem? No, že čo? Co tam bylo? Přemýšlím. Tak keď se pozrám na to do okola tu. Okolo, co by se sem tak hodilo? Tady je veterinary mine, tady bude v budoucnu strom, tady je fontána. Tak já nevím, tamhle bude časem ten hobití důl. Tady to je taky ještě takový nevyužitý, tady by mohla být teoreticky ještě i ta lesnice zasahovat. Nevím, tyjo, přemýšlím. Co myslíš? Nevím. Tak o čem jsme vždycky říkali, že jsme třeba chtěli postavit? Nebo co jsi vždycky chtěl postavit? Něco takovýho menšího, ale že bys to sem hodilo. Tak, nevím. Co by se tu hodilo, co by se tu hodilo? Fuh, nevím. Vůbec. Přemýšlím. A nebo počkej, mě napadlo. A to by byla práce na asi hodně dlouho. Čo? Ne, že jak ty máš tu zeď? My jsme to udělali po celý, takhle, po celém obvodu, že tam by to pokračovalo, tady takhle okolo, a tam by se to zase spojilo u té cesty. Co jde k větrnému mainu. By jsem robil za kamerou, si myslím, že to je také na video. Jo, to já, že se prostě aspoň takhle ten kopec trošku, že by to vypadalo, že tady aspoň něco je. A třeba by tady nahoře mohla být, jo vidíš, teď mě to napadlo, fontána. Nějaká menší prostě fontána, okrasná. Teď mě to napadlo, že víš to, jsem si zrovna vzpomněl teď, víš na co? Na ten tvůj skyblock. No. Menší fontána, no výborně. Tak to je šikovný. Tak začneme na vzpomínaně. Ne, jak prostě je to, nemusíme někde začínat prostě přímo, prostě nějak prolítneme nějak po pořadě. A jako přímo po pořadě, ale prostě třeba, a když už jsme tady tak vytrnej mlejím prostě, jaký to bylo, když jsme to stavili se za Zakariem.
Okej. Okay. Škoda, že dneska nemohla, ty hodě. Jsme to klidně mohli dostat s ním. Tady jsme vlastně dělali tu... Tady jsem dělal tu Aeros lampu, já. Potom tady tu cestu asi pamatuju tenkrát ve 10:45 večer. Jsem na to neměl vůbec náhodou ten Minecraft. No vlastně tady nejli jsme stavěli tu fontánu. Pamatuješ si to? No. A hrozně mě někdy bavilo stavět tady ty stromy. To mě hrozně bavilo stavět ty stromy. Paradox zóna. Paradox zóna, to je pěkný projekt, tady jsem se říkal, já jsem to říkal tenkrát, řeknu to i teďka, a fakt se sem hodí. Co myslíš ty? Mhm. Když jsi měl možnost, tady postavit, když jsi měl... Jo, bar, to si pamatuju. To vlastně jsme někrát zahrnuli do toho projektu Fontány, co? Tyhle jak zónu. Co to nevím. Já mám pocit, že jo. Ale myslím, co to je? Na Vánoce ozdobit stromy, a jo. Už jsem na to zapomněl, aby ty cedulky, jak bych si na to aspoň vzpomněl. No, možná bych si vzpomněl. Tady můžeme potom natočit jako vánoční speciál. Ty. Potom tam je ta tvoje hře, co jste někdy a postavil celou za kamerou. To jsem vlastně ani já nebyl, když jsem to, když si to stavil. No, to si mi jechal posledně sem, ale já jsem za to začal hrát. No, vlastně postavil majáka, tuhle tu zeď. Zpamatuju. Potom poměrně nedávno tady přibyl tady ten, ten bazén s tou výřivkou, to je docela nedávno si myslím, ale se mi to zdá. Nevím. Bazén, výřivka a tady ta se statuám, protože je poměrně nedávno stavba. No, nedávno. Zauvažuji no, tomu, jako se to zaberie. Tak, já mám, tak rozhodně to bylo potom, co jsme dokončili ten treehouse, to vím. Že to bylo potom, co jsme ho dokončili. A jako dokončili jsme ho někde tamhle v půlce července, takže poměrně, takže vzhledem k tomu světu to je nedávno. Když se může, že jsme tady začali hrát 12. března. To je co? Nostalgie. A počkej, ještě třeba za rok na to budeme vzpomínat. Za rok budeme museli chodit tisíce boků. A. Při našem tom stavání. Určitě. Já jsem teraz při tom velkom tvojom dome. Tom voděným? No já už jdem k domčeku na pláži, já tě vidím. Jo, domeček na pláži. Počkej, domeček na pláži, ty tam tam teďka byl, kde jsi? Já už tam jdem. Já tu si, já jsem tady vedle tebe. Bacha, na cedulku, víš co? A ty jasně nevíš, že děje. Já vím, kde je. No dobré. Můžeš si, že já tě tam klidně potom zavedu, abys nevěřil, že roztočíme. A nebo tady, to jsi vlastně někdy dělal ty ghostovny, co? Já jsem stavil cestu a ty jsi stavil ghostovny, ne? Aha, to, no. Já si teda se na to pozerám, tak v tom normálnom texture to těž vyzerá pěkně. Vyzerá, no. Já mám teďka, já mám teďka ten Faithful, myslím, ne? Co mám teďka? No, Faithful. Jsem ještě post teraz. Tady bych to akorát malinko ještě zarovnavit, tady se mi to moc nelíbí. Tady to malinko zarovnáme, to vypadá aspoň trošku přírodně. No v tom false to těž vyzerá, ale tak, tak neživo to vyzerá. To normálně má to také lepší farby. Jo, počkej, tady dáme, dáme kvarc, dobré. No tady teďka je malinko z přírodního kopec. Tak, až jdeme k majáku pod, ale... Tady tu se jsem vlastně někdy kopal já. Si pamatuju, že tady někdy dole jsem našel krivku a že ta hezky se neřovala v té vodě, tak jsem si řekl, ty proč tu kývku nevyužít? Počkej. Tak, kde jsi? Tu. Počkej. Kolik? Minuta. Jo, jsem tam. Já tež. Wow, ty jo, proč je tady tak louský? Ta cesta. Co? Ta cesta tady do schodiště nahoru, proč je tak louský? No, můžeš tam spít. Ježišmarja, já jsem tam, proč je to úzký, ne? Proč je to rychlý? No ale asi kvůli tomu, že to máš to, ten speed, no, tak se ti to zdá. Ježišmarja, tady to je 4 bloky a tady to je kolik? To jsou 3. No a... Proč je tak úzký, nevíš? Proč jsme to udělali úzký? Tam je náš včerejší projekt, mostík. No vidíš, to jsem ti vlastně neříkal, pojď tak k tomu mostu. Jsem si na to vzpomněl.
Takže jsem to včera ještě večer za kamerou dodělal druhou stranu těch plotů. Takže ploty už jsou teďka kompletně hotový. Takže v příštím díle můžeme dělat tady ty slaby. Danosníky. Jste na to? Tak kde jsme ještě neboli? A vím, kde jsme neboli. Kde? Za mnou. Už jdu. Už nemám ani ten speed. Jo, jak je to ta rybářská laguna, tady ten tunel jsem někdy stavil, já se pamatuju, jaký to bylo peklo to kopat. A pak to designovat ještě. A to se mi docela líbilo, to měl tenkrát dobrý nápad, ne? No. Tady to je přetransformovaná kejvka. Já mám ty pufferfishe, aha, dobré. To mám tady jsou. Potom to je taky put, můj. Taková díra, tady mám pocit, že ti tenkrát tekla furt voda, ne? Nevím. Jsi to kopal. Ještě tu. Vzadu takhle. A jo, tady já to jsem vlastně zapomněl. Kdybyže je jedno osmičko, tak dám armor sandy. A proč jsou tu ty poty? No, tak pro design. Hej, tu cestu bychom mohli spojit. S tam. Jasně, vidím to. Ale... No, možná by som to nechal takto oddelené. Jo, nech to ako oddelený. To je pekný, že to ako je akoby názak, že k tomu vede možná tady ten tunel, ale není to istý. Vlastne sme tady ešte nikdy ryby nechytali, sme říkali, že tady občas budeme chytať ryby a ešte sme to nedělali, co? No a ešte mi tie trablery neschoreli. No, schoreli už asi dvakrát, ale som bol vždycky hodný, pretože som ti to replaced. Aj, a tam je ten dom pod vodou. Jo, a co je tam to? Tam nevím, že je tady úplně vodou, ale co je tady to? Je schody, a jo, vlastně tady se to chtěl udělat začátek, takže mi budete schody až tam dom. Aha, tam jsou ty kostelny sedě. To jsem taky bych dělal ty, ne? Já jsem stavil ty sloupy. Aha. Dom pod vodou. To já odsa ten most vypadá dobře, jak se to tam vzadu zvedá. Vidíš to? Počkej, už si dávám render. Jo. Zatím to je v pohodě na 60. A teďka 40. No. 43, 42. Nevím, ještě by byla 6 stranda, robí pionýry do vody. Taky to mě to napadlo, ale nechtěl jsem ti o tom říkat, že bys mě asi vyhodil za to, že už přidělám práci. Co? Teda jsem to povedal já. V těm Ghostoni to vyzerá dobré. Jo. Prostě... Co to tam je? Jo, počkej, víš, co mě napadlo? No. Pane, tak někdo bude potom ten dům pod vodu, jak to vypadá to dno. Celkem i rovný je. Tady se zvedá nějaký kopec za tebou teda potom. A to je jedno. O, jsi šel dolů a tam se to úplně rozsvítilo. Jo, ty jsem pátá živou s tou mě, aha. Já myslím, že to bude jenom puk. A ne, podívej, pojď nahoru již tak. Pane, tady někde bude ten dům pod vodou a tady by potom mohl být třeba druhý východ. Kuky. Tam se tady sám. Tady to tady taky přirozeně generovaný. To jsme třeba zvětšili. Třeba ještě o 4 bloky do každé strany. Mohla by tady být nějaká budka. A pod ní by mohly víc schody, co ty na to? A maják to urobí. Ne, maják už je tam. No a co? Brata bude mať. Nebo sestru. Majáčníci. No tak jaký bys to nazval sestru? Majáku. Majáčnice. No vidíš. A pojď. Ne, že pojď, tady takhle. A tady by mohl být takový ten most, že bychom chodili po vodě, víš co, že by ta, že bychom chodili ve stejný úrovni jako voda. Co ty na to? Takhle? A tam byste... Počkej, ti něco ukážem. Když to najdem, aha. Do gunda, co připadlo. Ale sranda to je robiť ovo, že prostě iba ide, že iba. Hej, what? Ja cez toho prepadnem. A ty si to položil pozdě. Tak to musím držať. A ja skáču za tebou. Ty už abych nespadl do tý vody. Hezky, nespad sem. Dobře. Tak to podkopať.
No mě to došlo, jak se na to mířil tělo myší. Ale myší už to nestíhá. Jo. Jsem jich víc nechal za sebou, než jsem jich zničil. Zase jak je to za těbo, to něčím to máš. A co jas? Sakra. Já nesnáším, že na čeho kaoriče sluchatka, já se vždycky leknu. A ne, počkej, já jsem to tady dopověděl. Pojď, tady by mohl být ten mod, že jsme jakoby... Jestli, ty jsi až tam, pojď sem. No já tě vidím. Pojď, tady takhle chodili bychom jakoby v úrovni hladiny. A pojď, tady stejně plánujeme hrát, že jsme to mohli spojit s tím, víš co, kdyby tady byl takový most, kdyby byli třeba schodit nahoru a do věže. A nebo by to vedlo, vedlo sem, co je vlastně tady. Jo, přístav. Tady u toho přístavu, co ty na to? No ne, tam by to mohlo například končit, pozri. Kde? Škej tam, tam. Jo. A pojď tady do toho přístavu. Pojď takhle. A takhle rovně a zatáčku, anebo... Zatáčku, anebo že by to vedlo šikmo. Když jsme to stavili šikmo, že to by vyšlo. To by na tady to nepřekážel. Víš, že tu chcem v tom přístavu tu někdy tak urobit loď. Ty chceš loď? Od stadio pod stadio. Alebo tu bude zadok. Tu bude predok a tu bude tak, víš, molo v bokoch. Já myslím, že jsme říkali, že ten přístav jako my zabudujeme dovnitř, že to bude jakoby pod tím hradem. Až tak. Co jsme nehovorili, si myslím. Uděláme ty jemtičkama, ne? Ale je to hnedka vykopaný. Ale to jsme nehovorili asi. Já mám pocit, že jsem o tom někde mluvil, nebo já nevím. Tak to může jít až do... Může tam být díra, tam budou prostě menší lodě. A tu bude prostě jedna velká vonku. Například no, tu někde. A ta loď by mohla být třeba jako samostatný projekt. Mu to chceš zaplánovat do toho přístavu? Ne, to bude samostatný. OK. Například no. Tady je prostě taká velká. Tam a to bude prostě menší. To bude nějak rozdělené například. No a krásně jsme naplnili 31 minut. Pojď, taky dokončíme to. Yes, ty. Tady za tebou. Tak jdeme k mlynu. A jak to klidně ukončí někde tady? Nebo kde chceš u mlynu? Tak to je jedno. Tak potřeba třeba tady na ten strom, pojď. A jako jsem se vlastně uvědomil. Ještě vlastně předtím, než uděláme, než dáme si, tak musíme dát odtud, ne? Tak dáme odtud? Možná. Tak to dáme hnedka teďka. Tak jo. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji za schytí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte, ohodnotit, dneska to byla taková všeho chuť, vlastně jsme nejprve udělali ten interiér, udělali jsme teda větrný projekt, který se jmenuje Větrný mín, takže příští díl bude World Tour k tomuto a teďka kluci jsme si řekli nějaký plány do budoucna. Ty jo, jestli se to všechno splní z neky, tohle bude mrtě svět. No. Tak jo, aha, my se s váma teda pro dnešek koučíme, ještě jednou děkujeme za shlédnutí a zase někdy, ahoj. Čus. Šus. Šus? Jsi napsal šus? Co se trafil? Ježíš Maria.